Dobrý den. Dnešním dílem vesmírné techniky začneme s technickým popisem Hubbleova kosmického dalekohledu HST. Bude se jednat o jeho původní konfiguraci, která se v průběhu následujících let několikrát změnila při 5 servisních misích amerických raketoplánů v letech 1993, 1997, 1999, 2002 a 2009. Jejich časové rozložení odpovídá harmonogramu, se kterým se pracovalo již v návrhu dalekohledu LST. Větší časové okno před poslední servisní misí bylo zapříčiněno havárií raketoplánu Columbia. Kosmický dalekohled HST má nepřekvapivě tvar válce o maximálním průměru 4,3 metrů a délce 13,4 metrů. Někdy je možné se setkat s údajem 13,2 metrů, ale ten vznikl chybou při přepočtu ze stop, zaokrouhlováním a také nezahrnutím částí, které přesahují vlastní tělo dalekohledu. Při otevření krytu, chránícího z čela aperturu dalekohledu o 90 stupňů, celková délka HST naroste na 15,9 metrů. Do stran pak dalekohled ještě narostl po rozložení panelů fotovoltaických článků a dvou vysokoziskových antén. Startovní hmotnost HST byla přesně 10 877,6 kg. Jistě si vzpomínáte, jaké panovaly obavy. Zda bude americký raketoplán schopen dopravit kosmický dalekohled na oběžnou dráhu. Vedlo to také k několika úpravám designu, kterým jsme se již v minulých dílech vesmírné techniky věnovali. Přesto raketoplán v průběhu svého nasazení vynesl jak větší, tak i hmotnější objekty. Vždy to ale bylo na nižší oběžnou dráhu, než na kterou dopravil Hubbleův kosmický dalekohled. Konstrukce dalekohledu kopírovala návrh LST, a tedy i rozdělení na optickou část OTA, podpůrnou část SSM, zahrnující systémy nutné pro chod samotného kosmického dalekohledu a vědeckou aparaturu SEP, jejíž účel asi není třeba představovat. Modul SSM je kriticky důležitý pro celý chod Hubbleova kosmického dalekohledu. Zahrnuje i konstrukci a senzory rozmístěné na různých místech. Aby se nám lépe v tomto i dalších dílech dalekohled popisoval, určíme si jeho základní orientaci. V podélném směru je osa X a směr X plus je dopředu k apertuře a X minus je směr dozadu k bloku přístrojů. Osa Y je přes panely fotovoltaických článků. Y plus nalevo a Y minus napravo při pohledu dopředu, tedy směrem X plus. Kolmo na tuto rovinu je osa Z, která míří přes antény. Směr Z plus je nahoru a Z minus dolů při respektování dříve řečené orientace. Konstrukce Hubbleova kosmického dalekohledu je tvořena čtyřmi rozdílnými částmi. Od přední části směrem dozadu, tedy směr X minus, lehkým prodloužením tubusu s krytem apertury, na který navazuje hlavní část tubusu, krycí optickou část OTA. Následuje sekce s palubními systémy, která již má větší průměr a za ní je zadní část dalekohledu, která hostí vědecké přístroje. Všechny části jsou spojeny dohromady a tvoří tak vnější plášť. Kryt apertury má čtvercový tvar, na protáhlé straně proti pantu je zaoblený. Kryt je vyroben z hliníkové voštinové desky, která je z venkovní části pokryta vysoce odrazivým materiálem FOSR, což je pohliníkovaná teflonová páska. Z vnitřní strany je naopak opatřen černým nátěrem k absorbování rozptýleného světla. Ze zavřené polohy se může kryt otevřít maximálně o 105 stupňů směrem nahoru, tedy Z+. 5 senzorů slunce, které jsou na HST, slouží nejenom k zajištění informací o orientaci dalekohledu,
ale také k upozornění, když se dalekohled natočí aperturou blízko do směru ke slunci. V případě, že se tak stane v rozmezí plus minus 35 stupňů, přičemž bezpečnostní limit je plus minus 20 stupňů, následuje zahájení automatického uzavírání krytu apertury. To trvá méně než jednu minutu. S krytem může manuálně také pracovat řídící středisko při vědeckých pozorováních, když je třeba v některých případech odstínit jasné objekty, například měsíc. Lehké prodloužení tubusu slouží k uchycení dveří apertury a zabraňuje pronikání rozptýleného světla dovnitř optické soustavy dalekohledu. Jeho délka je 3,9 metrů a průměr 3,5 metry. Jde o samostatnou duralovou konstrukci, z vnější části pokrytou vícevrstvou tepelnou izolací MLI, sestávající z 15 vrstev pohliníkovaného kaptonu. Horní vrstva je tvořena pohliníkovaným teflonem. Uvnitř lehkého tubusu je 10 žeber, která jsou stejně jako jeho vnitřní stěny natřena černou barvou k pohlcení rozptýleného světla. Na plášti lehkého tubusu jsou nahoře a dole dvě plochy se zámky pro uchycení vysokoziskových antén ve sklopeném stavu. Na lehkém tubusu jsou umístěny také dva senzory slunce, dva magnetometry a nízkozisková anténa. Pro bezpečné uchycení v nákladovém prostoru raketoplánu jsou ve směru Y+ a Y- úchytné body. Nechybí také madla a zábradlí pro snadnější pohyb astronautů při servisních misích. Tubus dalekohledu tvoří centrální část dalekohledu. Vyroben je z hliníku a jeho délka je 4,5 metry a průměr 3,5 metry. Žebra pro zpevnění konstrukce jsou z vnější strany, aby byl vnitřní prostor volný pro optickou sestavu OTA. Stejně jako v případě lehkého tubusu, je i zde vnější povrch pokryt vícevrstvou tepelnou izolací a vnitřní prostor natřen černou barvou. V zadní části jsou dva mechanismy pro vyklápění vysokoziskových antén. Ve směru Z-, tedy dolů, jsou také dva úchytné body pro robotický manipulátor amerického raketoplánu. Jsou tam také dva trny pro uchycení v nákladovém prostoru raketoplánu. Na plášti tubusu jsou symetricky rozmístěny magnetické cívky systému orientace a stabilizace. Ani zde nechybí madla pro usnadnění práce astronautů. V příštím dílu vesmírné techniky budeme pokračovat v popisu vnější konstrukce Hubbleova kosmického dalekohledu. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru.